Tak, tady je náš pozemek, který stál tolik diabloků. Já bych doslova ty diabloky tady mohl vyskládat a zaplnil bych ten pozemek, podle mě tak na dvě patra. Ale jdeme, hele, jdu si vzít materiály, nějaký matrosy jdu vzít a já si to asi přenesu do Shalkrusem a to mám všechno tady. Můžeme začít stavět, jo? Ne, my si ten shop dokončím celý, ale minimálně s ním pořádně začneme. A půjdeme na ten shopost, jo? Bude to bomba. Všechny materiály ze Shalkrama a konečně budeme moc prodávat a budeme miliardáři na tomhle serveru. Budeme miliardáři majoru. Jinak pro YouTubeové kamarády jsme na twitch.tv/BigGeeOfficial. Teďka streamuju každý den, takže se můžete určitě dostavit. Tak jo, jdu si Shalkry. V jakém stylu budeš dělat? Dele v tom morským. Já si rovnou vezmu tyhle Shalkry. Ty jsou prázdný. Ok, tolik prázdných šalkrů nemám, ale to nevadí. Takže. Vezmu tyhle prismaríny. Vezmu si nějaký prismarín bloky. Tolik mi doufám bude stačit. Dark prismarín určitě vezmu taky. A vezmeme určitě nějaký sí lanterny. Jo a sklo budu potřebovat, budu potřebovat sklo. Máme nějaký sklo? Moc nemám, tyjo. Přemýšlím, jestli pak budu brát jenom obyč sklo. A nebo si vůbec mám brát sklo. Může rozšiřovat na ten útes jako například terasa, jo, to myslím, že můžu. Takže by z jednoho z něj design. Teď ale na minulý mindu jsem nestavil v mořském stylu. Když tak to sklo přebarvím. Jo, a pak musím ještě dopsat tabulky. Do tabulky saby. Tak. Asi zatím všechno. Asi zatím všechno, ještě tak si nějaké věci vezmu. Bomba, ty už začíná vypadat pěkně full ta sabrumka. Tak oficiálně náš pozemek, Feels Good Man. Ale můžu zbourat tyhle věci. Původně to mělo zájem 12 diabloků. Proč ten pozemek byl takový zájem? Ale jsme pouhé 3, 4, 5, 6, 7, 8 bloků od spawn budovy, holy. Jak je daleko tenhle, nejnáhodou trošku dál? 3, 4, 5, 6, 7, o... Hovno, já mám doslova ten nejbližší pozemek ke spawnu. Chat, real, já mám fakt reálně ten nejbližší pozemek ke spawnu, úplně doslova ten nejbližší. Nevím, jestli tam mám nechávat tu žlutou vlnu, nebo jestli můžu zbourat, asi můžu, že? A dát místo ní bloky. Tak Galactus si zbourat, to má úplně uprdele. Tohle bude tak skvělý shop, že si ho každý všimne, i kdyby nechtěl. No a teďka musím promyslet ten design, že já jsem tady chtěl dát sklo takhle na bok a já si možná ještě skočím koupit modrý barvivo. Já nemám u sebe diamanty, ale kolik stojí. Já jsem tady chtěl dát takhle na bok všude sklo, aby to bylo prosklený. 64 kusů, jeden dia. Cool, tak to mi stačí jeden dia. Já se skočím ale tak třeba pro pár dia navíc, abych měl. Ten až dá do Ender Chestky. Mně se jednou na starým mineru stalo, že se mi smazaly všechny věci v Ender Chestce. A jsem to zrovna nestreamoval, tím pádem mi to nikdo doslova nevěřil. A od té doby si nerad dávám nějak ultracený věci do Ender Chestky, což je paradox, že teďka v ní mám doslova 3 elitry, ale chápeme se. Ale mám tady diamanty, no, takže jsem jenom debil. Já potřebuji barvivo, světle modrý, že? No ne, potřebuji light blue nebo cyan? Nevím, jak to bude vypadat. Vzal bych oboje, jo, tak zkusíme. Přece jenom stojí to tak, že jo, takže proč ne? To nevím, co tady bude lepší, no. A spíš to light blue asi, podle mě, bude hezčí. Hele, udělal bych tady nějaký pěkný pattern. Tam, kde bude to sklo, tak se bude prodávat. A já mám takový nápad, co bych tady rád udělal, aby to vypadalo zajímavě. Otázka, jestli mi to vyjde. Prosím, že mi to vyjde. Tady teoreticky nemusím stavět, takže to můžu odbourat. Počkej, ono to pokračovalo i tady dolů. No. Tady bude sklo. A čekám takový nápad. Tady by pak mohl být nějaký zajímavý cool tvar, ale pořád přemýšlím, jak to udělám. Tady pak dám nějaký schody, aby to byl takový zajímavý entrance tady. Myslím, že to bude vypadat hodně dobře. Že možná trochu prostřídám ty materiály. Otázka, jak to udělat tak, aby to bylo nejlíp. Pak tady samozřejmě dám schody, jo, ale teďka neřešíme. Já bych to možná nechal takhle to hustým. Interiér můžeš použít kombinace s tím modrým dřevem. Jo, to můžu určitě, no. To je dobrý nápad. Teď mi něco napadlo, chat. Geniově, opět geniově v chatu. Balkon tam taky můžu dělat, to je pravda. Ty vole, to bude tak najetej shop. To si děláš srandu, ne? Bude se nejvíc najetej shop na serveru. Nikdo, doslova nebude jediný člověk tady, co bude mít hezčí shop jako já. Já nevím, jestli tady spíš dát ty briky do toho. Káš? A nebo to můžu střídat. Briky, spíš ty briky, jo, tak dáme briky. Tak. Krása, ty vole, to bude nádherný. Ono takhle, když takhle dáte sem ty věci, tak najednou ten pozemek jako vypadá i větší o něco. No minimálně mi to tak přijde. Až já přemýšlím nad jednou věcí, jak tady dám to sklo. Tak já ještě přemýšlím, jak to tady udělat. Tady bude všude okno, nebo jako skla, ale to by něco dá mezi to, že jo. No, ty vole, tohle je docela hardcore. A zkusím prvně, jestli mi to vyšlo. Teoreticky bych mohl dát blok tady a tady to dávat opět, takže 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5. Je, teď to úplně nevychází. 3, 4, ne, to posunu tady ještě, protože to úplně nevychází. 3, 4, ne, furt to nevychází. 3, 4, 5, ale tady jo. A nebo tady prostě nechám jednu velkou mezeru. A nebo tady můžu ještě, nebo tady dát takhle a bude to vycházet úplně easy. 3, 4, 3, 4, easy, ty vole, já jsem
Já jsem bůh, já jsem stavitelský bůh. Dvě patra, jo, budou tam dvě patra. No, horší bude je zaplnit. Oh, moment, teď mě sere jedna věc. Tady mám tenhle roh a tady ho nemám. Oh, jsem úplně nevymyslel. Tady je to tečka o 4, no. A je. Oh, no teď je to o 5, ale to je tady. Je to tady teoreticky pořád o 4. Nech to takhle, no teďka už je to v pohodě. Jo, takhle to vypadá pěkně. Takhle je to za mě v klidu. Nezapomeň na ten balkon. Ale ten bych dal klidně až do nějakého druhého patra. No se to bude víc hodit. Nebo jenom okna. A samotný balkon bych dal jenom potom. Že může trochu posouvat hranice pozemku. Já vím, ale já chci držet ten původní tvar a přesahovat to jenom právě pro věci, jako je třeba ten balkon. Tady bude sklo, takže já potom hodím takhle lanterny. Pum, pum, pum. Tak. Ale nemám rád, když jsou tady tyhle věci, tady to pak ještě budu muset vyplnit, jo. To bude nádhera. Kópium. Čet nadechneme se toho kópia. Tohle bude ten nejnádhernější shop. 4, 3, 4. Jo, takhle to krásně vychází. Tak, zjistíme, který sklo se nám hodí víc. Ale buď to tohle. Nebo tohle. Spíš to cyan, ne? Spíš to cyan. To se tam víc hodí než to modrý. Ten se hodí všude, no jakože jo. Ale nevím, jestli ho chci dát úplně. Tady bych ještě potom klidně slemnul ty obyčejný prismaríny tady na ten vršek. Podle mě by se to víc hodilo. Takhle. To je pěkný, ne? Když to pak udělám všude. A spíš by se tam hodilo něco jiného. Spíš ten dark prismarín tam dám, no. Ale on je tak náročný na materiály. Ježiši, ty zase brečíš. Baby rage. Ne! Já nebudu mít dostatek materiálu na to, abych postavil tento shop, protože Dark Prismarine je moc náročný materiál na to, abych z něj mohl stavět. Nemůžete po mně chtít, aby to byl prioritní resource pro tento obchod? Ne. A takhle samotně to vypadá docela pěkně. Z čeho já jsem dělal předtím? Taky jsem to dělal. Ne, přemýšlím, jak jsem dělal tu podlahu u mě. A tady přemýšlím, jak udělat, aby to nebyl moc velký bordel, protože tady tenhle prismarín vždy nenavazuje na tady tenhle. No počkej, navazuje? O jo, tak docela často navazuje. Tenhle jo. Tenhle taky. No akorát tenhle ne. Já si nějak to začít, protože tady mám to takhle. Ty vole. Asi to nějak zkusíme, uvidíme. Tady to bude ob 3 bloky. Uvede to sem. Tak. Jo, tady to ještě ne... OK, dobrý, tomu se nebudu... Hele, já tady prvně zničím všechnu tuhle hlínu radši, OK? To udělám asi úplně jako první věc. Nechci, že radši na zem dát to modré dřevo. Všechno tam dám, čet, já tohle jenom jako výplň. Jo, to bude asi v pohodě. Jo, už to chápu. Dobrý, už to chápu. Jsem jenom debil, dobrý. Tady pak, že ho stejně bude brick. No počkej, tak to moc nevychází. No já jsem tady zmatený. To je! Já už vím proč, aha. Já už vím proč, už vím, já jsem debil. Je to kazí to, že tady to musí být takhle. Že tady jsou jenom dva bloky, už to chápu. Už to dává smysl. Hned je to lepší. Strop bude nejspíš vypadat trochu jinak, malinko jinak, než ta podlaha samotná. Tady každý do tohle shopu bude chodit už jen z toho důvodu, že bude ultra bezpečný, že bude skvěle osvětlený. Já někam rád dal, využil ten obyčejný prismarín, ale já moc nevím kam, tyjo. Nebo spíš lepší nápad. Wild guess to, jak by to mohlo vypadat. Takhle vezmu schody. Fuj. Vy jste tam chtěli dřevo, chat. Když píšete fuj, děláte si... To byl váš nápad. Jako takhle? Jako asi proč ne, že? No ale nemám tolik dřeva, jo. Budu muset pak možná natěžit. To by mohl být problém. To je problém, kterému se nevyhnu. Čo doslova tenhle šup upoutá vaši pozornost a v moment, co vylezete z portálu, prostě vylezeš. No, jak bude mít ty dvě patra, OK? Tak bude hnedka zaujímat vaši pozornost. No, strop jsem chtěl udělat hodně podobným způsobem, až na to, že já jsem to chtěl udělat tak, že tady bude ten stejný pattern, akorát místo toho, tam bude opracovaný dřevo. Takže to bude vypadat spíš nějak takhle. Vezmu tohle, dělám lock, teda lock slab, a dám to takhle nahoru. To bude pěkný. Ukáž, jo, tady ta podlápa bude v pohodě. No, to není zase tak hrozný. Ještě tady jsem chtěl hlavně dát nějaký schody, že jo. Na nějaké designové prvky. Musím to pro ně otestovat nějak. Víš, nějaký slab bych tady mohl dát. OK, tohle je divný. Je to taky ale hrozně jednobarevný je druhou stranu. Ale bylo to pěkně. Ještě samotný prismarín schody jsem neskoušel, to ještě zkusím. OK, to už asi vůbec. A nebo ještě vím, co bych mohl. Tohle je dobré, ne? Už je lepší. Ale už dává větší smysl. Golden Dark vypadá nejlíp, jenom štve, že je to moc jednobarevný. I naši YouTube kamarádi se potom můžou přijat do diskuze, co vypadá lépe. Ježiš, já možná vím, jak bych tohle vyřešil. Čili jsem musel má nápad normálně. No je dobře, jak to vypadá hrozně. A tak to asi necháme takhle.
všude. Když se to pak opravíme. Pak to ještě můžu upravit tady, že jo? Jo, mám pak nápad, co můžu dát tady, aby to vypadalo líp. Kus warped fence? No se teďka dokážu představit, aby asi nebylo. I když, možná máš v něčem zajímavý nápad, počkat. Ne, počkej, tady ne. A kdybych dal tady ještě nahoře třeba prismarine? O, dobře. A samotný ty fence jsou jako o ničem, to je to už vůbec. Ale teoreticky jenom, kdyby to bylo tady. Ach, to je taky divný. Jenom fence už je zase taky moc suchý podle mě. Takže byl jenom tady, nebo jak to myslíte, jenom do té mezery. Doprostřed slep, jako tak. Je divný, ne? Je hrozně vodníku ten slep. Možná přijde lepší ty schody takhle, než jako takhle fancy. Takový jako moc, tolik se nám nehodí podle mě. Už bych je spíš radši dal někam jako třeba takhle do interiéru. V interiéru to nevypadá nutně špatně. Takhle ty schody podle mě nejsou špatný. Co mi přijde takový hrozně prázdný. Já možná venka bychom mohli dát ty fence. Nějak takhle po straně. Kdyby jako byly všude po straně. Trapdory možná neznějí až jako zase tak špatný nápad. Trapdory nevypadají špatně, ty vole. Trapdory vypadají docela dobře. Actually jsme na to kápli. Jo, tak to ne, no, to vypadá pěkně, tohle je dobrý. Možná bych je dal obblok, možná by nebyly všude. Jo, když je to obblok, tak je to cool podle mě. Ne, bez. Jo, zevnitř to dám určitě taky. No i když, ty vole. Já zkusím na všude, jak to bude vypadat. A proč ten blok sem na tou lanternou? No pak už je to moc suchý, ale zase mě ten blok nad tím nevadí. Tak zase proč ne, že jo? Takhle je to v pohodě. A pak plus, když tam bude to druhý patro, tak to bude cool. Pěkný shop, ne, asi konečně někdo, kdo to docení. Tak, chat. Já si myslím, že v pohodě. Ale je to teprve první patro. Já si myslím na to, že to je první patro, a to je docela cool. Okej, dobře, tady ne. Z dálky to nevypadá špatně podle mě. Ten pozemek jsme podle mě pěkně využili. Tak tady dolů asi hodím jenom Dark Prismarine. Jo, a pak musím zase trochu farmit, protože tenhle shop je na něj hodně náročný. Aby tady nebyla ta odporná žlutá vlna, bo je to becka. Přesal Diabloku a ten pozemek 122. A ke všemu jsem je natěžil bez jediného úmrtí. To je podle mě ještě lepší než ten fakt, že jsem je natěžil. Že jsem je natěžil bez úmrtí. To je cool docela. Bez modifikací. To už potvrdit nemohu. Druhý, hele, já si myslím, že to, že jsme dneska jednak dotěžili tu částku a že jsme postavili první patro, je moc velký progres, ale to druhý patro se necháme spíš asi na zítra, protože by to bylo docela dlouho. Ale ty vole, děláme hodně velký progres. Ještě co bych mohl začít, jako jednu z věcí je, kde budou schody a kde bude přístup do místnosti, kde budu mít sklad, do skladiště jednoduše. Bych hodil někam do rohu, třeba tady, tady podle mě bude dobrý, když to udělám potom. Ale otázka, kam potom dám schody do druhého patra. Spíš asi někam sem. To taky vypadá docela pěkně, až na ty grass bloky tady, to pak ještě musím upravit. I ten tvar toho se mi docela líbí, nečekal jsem, že to bude vůbec vypadat takhle. Měl jsem s tím teda hodně jiný plány, ale nakonec to vypadá líp, než jsem chtěl, takže já jsem spokojený docela. Taková placka, ty vole, ale tak to je náhodou moderní? Placatý stavby jsou moderní. Takový něco jsem měl postavit, bylo by to pok. Máš? No jistě. Jo, to bych určitě zvládl postavit, chat. Na 100% bych to zvládl postavit a ten tvar by tam úplně seděl.